koupit jenom grilku na to. Jo. Ty no, určitě ji teďka nenechávej jako víc samotnou na obytovnu, protože... Aha, poskle, viď? No, já jsem to říkala, vole. Hovno. Hej, to vajíčko tamhle, ty pěkně. Hovno. A já mu mi grilotku pěkně. A pěkně se to smíchal s tím vajíčňákem. Já jsem to říkala, že se vajíčňák tady poskle. Dobrý. Jasně. Je to hezký. Hovno. Hovno, vno se to proleje. Ne, on to skoro ví, on to skoro ví. Víš, jak se to prolilo? On to skoro ví, vidíš, jak se to prolilo. No vidíš, no vidí. Koukej, červené, máme prostě dole, červené musíš dole. To, musíš to lejt po skle. Ne, červené, vidíš, klesla dolů. Já nevidím, to se lejt po skle. No prostě červená klesla dolů. Takže máme prostě červené dole. Griotka no, je nejtěžší, ve? Griotka je nejtěžší prostě, kdy tady to je napsaný. Ale musíš to lejt po skle. Tady po skle, no, ten prostě druhej. Je to v píči. Ten druhej po skle. A ten je hezký. Po skle, úplně. Tuten zničíš, když tak znič tuten. No to ne, už neuděláš stejně. Zničený. A třetí už nechci, jako oni pomiluje. Hele, a zase griotka dole, já jsem takže říkala, že griotka je těžší a ten třetí nesmí skurvit. Cože, ty jsi to říkala, když jsem to říkal já. A tady to bude slyšet, že jsem to říkal já. Že jsem to říkal já, jasný. Nebude, já to nahrávám až o to teď. Cože, takže to neplatí. Počkej. Po skle, jo? Jo. Pomaličku. Už je tam dole. No, ty se to vylej. Fuj ten. Cože, vidíš? Prostě griotka je delší. Teda těžší, ne delší. No jasně. Prostě griotka je nejtěžší. Je to pěkný, hele, z ty strany. Podívej. Já to pěkně budu. Příště, musíme se hnout. Ne, příště už nebude. Je to hezký. To je krásný. Ne, příště musíme se hnout Božkov likér. Zítra. Už jak je starý věk, jestli to úplně někde všem. Myslíš, že tady bude mít Božkov? Nevím. Já se kouknu sušici. Ale nemáme ani griotku, ani zemi. Ale já se kouknu sušici a tady to ještě zbyde, to nechám. Jo, to nezbyde na zítra. To nezbyde na zítra. Tak, prdeli. Jsi Michala vůbec nedostal alkoholik. Prsi tak na obrů, mělo se mi. Je taky nějaký obličej. Já to pít nebudu. Jo, vypijem to. Nebudu to pít, protože ne, fuj. Jo, to právě musíme vypít. To vypadá krásně. Tuto. To musíme vypít. Cože? No pojď, to je takový umozej, zkus si na tom šáhnout. Ale tak když šáhnu, nevím. Dělej. Ne, šáhnu to, jo, všem do toho šáhnu. My jsi žloutek, kde bojď ne. Tak Latovsku nehrozí. Ano. Pojď. Pojď, tak můj jenom pohledu, pojď.